Městu Český Krumlov hrozí vysoká finanční pokuta. Kontrolou finančního úřadu byly zjištěny nedostatky při vyúčtování prostředků z programu na podporu rozvoje průmyslových zón při rekonstrukci Tovární ulice v Domoradicích. Stalo se to, že v roce 2004 dostalo město peníze na zrekonstruování průmyslové zóny v Domoradicích na Tovární ulici. A tato akce byla podporovaná z Ministerstva průmyslu a obchodu a finančním úřadem byla provedena daňová kontrola na tuto akci. A daňová kontrola byla provedena s závěrem takovým, že došlo k porušení rozpočtové kázně. Městu Český Krumlov bude tak vyčíslena pokuta za porušení této rozpočtové kázně v řádkách zhruba 38 milionů korun českých. Co si pod tím mám jako občan představit porušení rozpočtové kázně? To znamená, že vlastně město nedodrželo podmínky tak, jak byly původně v rozpočtu. Došlo tam k určitým nesrovnalostem z toho, co opravdu bylo uděláno a plánovalo se udělat. Ta částka je velmi vysoká. Je nějaká šance, že se s tím ještě podaří něco udělat? Věřím, že ano. Město Český Krumlov bude žádat o prominutí odvodu za porušení rozpočtové kázně. Ve dnech 20. až 22. září se konal v Českém Krumlově již 6. ročník renomovaného festivalu barokních umění. Festival barokních umění v Českém Krumlově je jedinečnou příležitostí poznat zapomenuté umění barokních muzikantů, tanečníků a zpěváků. Dramaturgie festivalu se zaměřuje výhradně na tzv. Autentickou interpretaci staré hudby. Návštěvníci tak mohou v historických sálech města a zámku Český Krumlov naslouchat hudbě v té podobě, v níž v těchto prostorách zaznívala v době svého vzniku, tedy v 16. až 18. století. Všechny soubory, které vystupují na festivalu, se specializují na interpretaci historické hudby a hrají na dobové nástroje nebo jejich mistrovské kopie. Slavnostním závěrem festivalu byla iluminace ze svíček v zámecké zahradě a nádherný barokní ohňostroj. Českokrumlovské kino Luno prošlo rozsáhlou rekonstrukcí, která zahrnovala také výměnu oken. Vše se již chýlí ke zdárnému konci a jak slíbili nájemci, vybudovali v areálu také novou kinokavárnu. Její otevření je plánováno na čtvrtek, kdy budou v Krumlově premiérově uvedeni Dunshiny, film režiséra Mencla, ve kterém si mimo jiné zahrála celá řada dětí z Českého Krumlova a který se také v Krumlově natáčel. Kontroverzní umělec Roman Týc, který vystavuje v Egon Schiele Art Centrum v Českém Krumlově, opět rozvířil hladinu veřejného mínění. Poté, co vyrobil a prodal 12 obrazů z lidského popela, vydlážil kousek českokrumlovské hradební ulice úlomky z vyhozených náhrobků. Ze zbytku náhrobku těch, jimž nebyl prodloužen nájem hrobu, vytvořil nejdřív objekt Neplatiči, který je součástí výstavy. Kousky použité pro vydláždění ulice byly zbytky z této expozice. Celý případ šetří policie České republiky, stejně jako případ s obrazy z lidského popela. Najednou mi připadalo tak nějak přirozené, že toto by mohlo být to místo ve veřejném prostoru, které může náhodného kolemjdoucího vytrhnout z každodennosti. Jsou to vyhozené náhrobní kameny neplatičů hrobového místa. To, že žijeme v prostředí, kde s námi zachází jako s materiálem, je o to smutnější, napsal Roman Týc na síti Facebook. Autor ovšem porušil zákon tím, že nemá souhlasné stanovisko památkářů. Hradební ulice je majetkem města Český Krumlov a k jakékoliv takovéto expozici je třeba mít souhlasné stanovisko.